Arture, přeju si, abys neřešil problémy se zbraní v ruce. Vždycky existuje i jiné řešení. A leckdy i s úsměvem na rtech. Ano, tatínku. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Jsem Arthur Connor. Lily Morrisová. To je ranč Goodwater? Ano, je. Hledáš práci? Možná, ale někdo vyšel z vašeho domu. Lily, pojď domů. To je tatínek. Nemusíš mluvit s každým tulákem, který se tu objeví, sakra. A ty odsud zmiz, chlapče. Nemám potulný kovboje rád. Neber si to osobně. To je v pohodě. Bojí se o tebe. Já už musím domů. Chtěla by se se mnou někdy projet po okolí? Tak zítra dopoledne, až táta odjede na pastvinu. Budu se těšit. Tak dobře, zítra. Jsi úžasné děvče. Tady si můžeme sednout. Tak jo. Líbí se ti tady? Ano, je to pěkné místo. Jsi moc hezké děvče. Taky se mi líbíš, ale tatínek se o mě bojí. Máš moc krásné oči. Ty máš zase moc krásný úsměv. Nikoho jako si ty jsem ještě nepotkala. Já taky ne. Je mi s tebou moc hezky. Chtěl bych tě ještě vídat, ať už s tím bude tvůj táta souhlasit nebo ne. Tatínek je přísný. Bojí se o mě, ale tebe si zakázat nenechám, protože je mi s tebou hezky. Ach, Lily. Mně je s tebou tak krásně. Mně s tebou taky. Říkám ti to na rovinu, Morrissey. Chci tvůj ranč, protože máš na pozemku vodu.
Buď mi ranč prodáš, nebo tě přinutím odjet s holým zadkem. Ten ranč není na prodej. Nebojím se tě, Claytone. Jak se tu chováte před dámou? Nepleť se do toho, cizinče, a pokračuj v cestě. Přestaňte na ně mířit těmi zbraněmi. Zmlkni a zmiz, mladíčku. Pánové, dám vám jednu radu. Nechte ranč Goodwater na pokoji. Dávám ti poslední čas na rozmyšlenou, starouši. Do zítřka. Ten Morris se toho ranče nevzdá. Musíme přitvrdit. Musíme ho řádně motivovat, šéfe. Máš pravdu. Dneska v noci ho navštívíme. Už se těším. Jsou to obyčejní bandité a ne slušní občané. A co se stalo? Clayton unesl moji dceru Lily. A sakra, a co máš s rukou? Ne, tu mi v noci zlomili. To jsou bastardi. Pojďte mi jí pomoci najít, než bude pozdě. Mám vás prosit. Řekni šerifovi, to je jeho práce. Nemáme splejt na strach. Šerif je Claytonův člověk. Za kým už jsem byl. Já pojedu. Ty? Podle stop jeli na sever. Do hor. Clayton tam má někde u hadí řeky chatu. Sakra. Klídek, jeďte klidně dál. Tohle určitě zabere. Vraťte se tu zpátky a tam počkejte s koňmi a zajdu to tam okouknout. Dobře. Tak hraješ nebo co? Nebuď nervózní. Uklidněte se. Klid, hoši. Jsem Arthur Connor. Nesu zprávu od Morrise. Prodávám ranč, když se jeho dceři nic nestane. Čeká na druhé straně řeky. Dobrá, jdeme. Ta holka tady ale zůstane jako pojistka. Dobře, vrátím se pro tebe, lásko. Morris je na druhé straně. To se mi moc nelíbí. Půjdeš první. Dobře. O můj bože! Stráme! Střílejte! Střílejte!
Střílejte! To, že si zachránil Lily, ti nikdy nezapomenu. Nečekej ale, že ti ji dám. Jdeme domů. To ne. A do háje. Teď nás taky dostane. Arte, nechoď k němu. O můj bože. Zdá se, že jsem se v tobě spletl. Jsi opravdový muž. Nebál ses postavit se mu holýma rukama. A pokud tě uznal i Grizzly, já nemohu být tvrdohlavější. Stále musím myslet na to, jak si to dokázal s tím medvědem. To je jednoduché. Dříve jsem na severu žil. Našel jsem ho jako opuštěné a hladové mlátě a chvíli jsem ho měl doma na farmě a krmil jsem ho. Potom, když byl větší, utekl zpátky do divočiny. U toho kanionu mě asi poznal a proto nás nechal žít. Mám tě ráda, Arte, a jsem ráda, že táta na tebe změnil názor. Miluji tě, Lily.